Nadace vyhlašuje soutěž pro mladí lidi, aby vymysleli nějakou reklamu. Není to omezený, jestli to bude televizní reklama, nebo jestli to bude inzerát do novin, nebo jestli to bude reklama na internet, nebo reklama do rádia. Nebo to vymyslet prostě dobrou reklamu, která by pomáhala bourat bariéry mezi lidmi s postižením a těmi bez postižení. Ty předsudky prostě se snažíme bourat všude, kde můžeme. No a my bychom chtěli v rámci té nové výzvy, která se jmenuje, řekni to po svém, odměnit ty, kteří to umí opravdu dobře a přitom pozbírat spoustu zajímavých nápadů, vytvořit si nějaký tým lidí, kteří by s námi mohli v budoucnosti pracovat. No a hlavně to ukázat spoustě lidí. Vy musíte to najít, pak, když se toho chcete zúčastnit. Jakoby konkrétní věc, kterou vlastně těm lidem tou kampaní nebo tou reklamou v jakýkoliv podobě, kterou jim jako vlastně řekneme. Jo. Vysvětlit tím lidem, že nemají mít tolik předsudků. No a jaký mají předsudky? Že když je třeba vozíčka, takže si myslí hodně často, že je i mentálně postižený. My nejsme neviditelní, my žijeme na stejný planetě se všema a potřebujeme to propojit k sobě. Mně se stalo, že jsem takhle šla jednou s mamkou nakupovat a nějaká malá holčička šla s maminou, koukala po mně další dobu a já jsem promluvila a ona říká, hele mami, ona mluví, to je divný. To je to. Ale v podstatě jeden námět už tady teďko zazněl zrovna. Je to, svým způsobem je to hrozný. A je to vtipný. Ale zároveň je to vtipný. Takový černý humor. Jasně, ale jak jsem říkal, já si myslím, že nějaký handicap má každý. A když se dokážeš s tím svým handicapem vyrovnávat jako s humorem, ono ne vždycky to jde. Ale jde to líp, že s tím humorem. Tak je to jako lepší, no. Člověk se pak žije jakoby s nás, jo. A jak říkám, každý má něco, prostě. Já mám prostě někdy pocit, že ani ty rodiče to prostě neví, jako co prostě, co to obnáší, nebo co to je, ten vozejčkář. Že by se to tím dětem určitý ten handicap, nebo co ten člověk má, vysvětlovalo třeba na jejich věcech, co mají rádi, na jejich hračkách. Že by se třeba na invalidní vozík posadila jejich panenka a ukazovalo, dávalo by se jim to jako, že to má ta jejich hračka. To je výborný. Jak to pochopit, aby měli lepší chápání. Ty jsi na vozíku od mala? Malička. A když si hrála s panenkama, dělala jsi vozejček? Dělala. Já jsem je posazovala na svůj většinou. A nedělala jsi malinký? Malinký jsem neuměla. Já jsem to snažila, ale nešlo mi. Tak já rád posiluju. By třeba bylo dobrý mě natáčet u nějakého stroje, by se mohl dát pak do reklamy i postižen mohl by posilovat nejenom zdraví. Tak mě už zase začaly honit myšlenky na nějaké ty spoty právě. Tak já bych asi za sebe spíš se jako na tom podílel, že bych udělal nějaký plakát, nějaký billboard. No, mně se líbí, že skoro všichni mají námět vrát, že mě nic nepadá. Ale to nemusíš mít ty námět teďko. Víš, jako... A vrát, že mě skoro nic nepadá. Ale prosím. Pojedou, že jo, pojede vozejčkář, bude chlap. Prostě předjede chlapa, chlap si prostě na něj podívá, jako naštve se a prostě bude s ním chtít prostě závodit. Chlap zakopne, že vozečkář mu pomůže a prostě slogan i my umíme pomáhat, pomáhejte nám i vy. A konec. Tak je, na tom je jedině blbě to, že to všichni slyšeli. Ti to a sakra, takže počkat, někdo nějaký copyright. No já bych se chtěla zeptat, co byste dělali, když vyhrajete s těma 100 tisícami. Myslím si, že by se jakoby našlo něco, co by bylo potřeba. Možná bych část peněz jako dal do svýho letrčáku, jako do vysněnýho letrčáku, který bych chtěl.
No, třeba taky na nějakou operaci, jestli je možná v případě, nebo tak. No, já bych to akorát dal do banky a třeba bych se dal na později, což něco podne. Třeba. A pak, že nemáš nápady. To je, doufám, že uvidí náš prezident. Uvědomí se, že lidi zdraví a handicapovat se chci propojovat a ne naopak.